Ahoj, jmenuji se Tommy Kup a ukážu vám, jak na butlers.cz naplno využívat seznam přání. Po kliknutí na tlačítko seznamu přání si můžete produkt uložit buďto do výchozího wishlistu nebo do seznamu přání, který se váže ke konkrétní události. Během pár vteřin si můžete uložit také nápad na dárek pro své přátele. Tommy Kup wishlist je společný pro všechny e-shopy. Na adrese tommykup.cz si do něj můžete přidat i přání z obchodů, které zatím Tommy Kup tlačítko nevyužívají. Teď už je ale čas odsdílet wishlist přátelům. Klikněte na ozubené kolečko u daného seznamu a rozešlete přátelům vygenerovanou adresu. O rezervacích přání se dozvědí všichni kromě vás, takže dostanete skvělé dárky, aniž bychom vás ochudili o moment překvapení. Příjemné nakupování a jen ty nejlepší dárky vám přeje butlers.cz.